MikroRNA jsou velice malé molekuly, které se vyskytují ve všech buňkách lidského organismu a mohou mít roli v mnoha buněčných procesech. Od jejího vývoje až po buněčnou smrt. Tím, že hrají důležitou roli v mnoha různých procesech, jakákoliv chyba v této regulaci může vést ke vzniku onemocnění. A to je právě okamžik, kdy mikroRNA začaly být zajímavé z hlediska medicínského výzkumu. Kdy byly zkoumána rola mikroRNA v různých onemocněních, především teda v rakovině. Význam mikroRNA z medicínského hlediska dále vzrostl v roce 2008, kdy byly tyto malé mikroRNA detekovány v tělních tekutinách. Poprvé to bylo v plazmě. Další práce potom ukázaly, že mikroRNA jsou přítomné i v dalších tělních tekutinách, jako slzách, slinách, plodové vodě, moči, mozkomíšním moku a tak dále. Výzkumy prokázaly, že změna zastoupení mikroRNA v tělních tekutinách může být indikátorem určitého onemocnění, případně poranění. Badatelé svoji metodu porovnávali i s jinými systémy, které jsou v současné době dostupné. Tato metoda by v budoucnu mohla poskytnout přesnější a rychle dostupné výsledky v diagnostice pacienta. V porovnání s jinými systémy jsme dosáhli velmi vysoké specificity, lepších než u ostatních systémů. Poměrně unikátním vlastností našeho systému je schopnost detekce různých mikroRNA, které mají stejnou sekvenci, avšak liší se jenom například různou délkou konců. Tyto konce mohou být různě prodlouženy, případně zkráceny. Badatelé si do budoucna kladou za cíl zdokonalení této metody. Z toho důvodu vědci navázali spolupráci s kolegy z Ústavu experimentální medicíny, aby mohli společně zkoumat roli mikroRNA v procesech spojených s poškozením páteře.